Až dosud jsme se zabývali polem bodových nábojů, které jsme popsali intenzitou, následně pak i potenciálem. A u té intenzity jsme věděli, že ta intenzita v okolí bodového náboje klesá se čtvercem vzdálenosti. V řadě aplikací je však vhodnější a důležitější pole, které má jinou vlastnost, a to pole je takzvané homogenní. Je jasné, že toto pole nemůžeme vytvořit v okolí bodových nábojů, ale to homogenní elektrostatické pole vytvoříme mezi dvěma opačně nabitými deskami. Jedna z nich je kladná, druhá je záporná. A vlastnost tohoto pole může být popsaná vybranými siločarami, které vystupují z kladného a vstupují do záporného náboje. A jsou to čáry tedy vektoru E. Ta vlastnost toho homogenního elektrického pole je omezená pouze na určitou část uspořádání mezi dvěma opačně nabitými deskami. Musíme být vzdáleni od krajů, kde to pole homogenní není. Takže jenom uprostřed nebo v menší části uspořádání dvou opačně nabitých desek můžeme mluvit o takovémto poli. To pole je tedy charakterizované intenzitou E, která je v tomto uspořádání uvnitř konstantní, a už víme, že kolmo na siločáry tohoto homogenního pole můžeme kreslit takzvané ekvipotenciály v řezu nákresnou. Obecně jsou to ekvipotenciální roviny. Takže to by byla ekvipotenciál potenciálu V1 a V2. A zase bychom dokázali říct, že V1 je větší než V2, protože E má směr úbytku potenciálu. To je tedy vlastnost homogenního pole, vytvořeného v určité oblasti mezi dvěma opačně nabitými deskami. A dá se i vyjádřit, že intenzita elektrického pole závisí na tom, s jakou plošnou hustotou je náboj na těch deskách. A jestliže tuto plošnou hustotu označíme jako sigma, tak když to podělíme epsilon 0, což víme, že je permitivita vakua, tak ve váku nám vychází ta intenzita E co do velikosti v závislosti na plošné hustotě náboje na deskách, což je veličina, kterou můžeme obecně vyjádřit jako náboj připadající na jednotku plochy, to znamená jednotka je kulomb metr na minus druhou. Zajímavější ještě je vztah mezi napětím a intenzitou. My víme, že napětí mezi dvěma body A a B třeba je dáno integrací od A do B z E krát dr, to je obecně. Ovšem v homogenním elektrickém poli ta intenzita elektrického pole je konstantní, tudíž ji můžeme vytknout před integrál a zůstává tam integrál od A do B z dr, což povede na vzdálenost mezi těmi deskami, kterou můžeme označit třeba tady v tomto obrázku jako D. A speciálně pro homogenní pole tedy můžeme napsat, že napětí mezi dvěma body je dáno intenzitou krát vzdálenost. Odtud nám tedy vychází, že velikost intenzity homogenního elektrického pole obecně, tam dáme jenom napětí U lomeno D, a odtud nám vychází, že jednotka intenzity, už jsme o ní mluvili, je volt na metr. Takže to je vlastnost homogenního elektrického pole, které se využívá v řadě aplikací. A jedna z takových aplikací souvisí s takzvaným urychlením částic, takzvaným lineárním urychlovačem. Podívejme se třeba na urychlení elektronů, to znamená záporně nabité částice, takže urychlení elektronů homogenním elektrostatickém poli. A půjde nám zřejmě o nalezení rychlosti, kterou elektron po projití homogenním elektrickém poli získá. Takže představme si, že zdrojem toho homogenního pole jsou dvě desky. Dvě desky, jednu z nich označíme jako záporně nabitou, druhou jako kladně nabitou. A do tohoto uspořádání nám vstupuje elektron jako záporně nabitá částice.
na kterou budou působit síly uvnitř tohoto uspořádání a tento elektron nám budou urychlovat. Abychom to ale uspořádání popsali, tak si znova nakreslíme příslušné čáry vektoru E, neboli siločáry vybrané, udělali jsme tady dvě. A tady máme elektron, který se nám nachází v nějakém prostoru mezi dvěma opačně nabitými elektrodami, takže tohle je E minus. A jaká síla působí na ten elektron? No, my víme, že vztah mezi silou elektrického pole, nábojem elektronu a intenzitou je takový, že obecně je to Q krát E. Jestliže uvážíme, že Q je minus E, tak dostáváme, že ta síla elektrického pole je minus E krát E. Neboli vidíme, že síla, kterou působí homogenní elektrické pole na elektron, který se nachází v prostoru homogenní elektrického pole, je opačně orientovaná než je siločára a vypadá tímto způsobem. Takže tohle je ta síla toho elektrického pole, která nám bude elektron urychlovat. No a nám půjde o to, s jakou rychlostí nám opustí, řekněme s rychlostí V2, s jakou rychlostí nám opustí ten elektron prostor homogenní elektrického pole. Z čeho vypočítáme? No, nejlépe to bude tak, že použijeme větu o kinetické energii, která říká, že změna kinetické energie se rovná práci sil, které ten elektron urychlují, a budeme uvažovat, že jsou to jenom síly toho elektrického pole. Jak napíšeme změnu kinetické energie, takže to bude kinetická energie, která nastane, to je jedna polovina mv2 na druhou, minus kinetická energie, která byla na počátku, řekněme v1, jedna polovina mv1 na druhou, a to se rovná práci, kterou můžeme vyjádřit jako náboj elektronu krát napětí. Jestliže budeme předpokládat, že V1 se rovná nule, to znamená, elektron vstoupil do toho prostoru s nulovou počáteční rychlostí, tak můžeme spočítat, že získá rychlost, která je tady označena jako V2, a bude to druhá vodmocnina z 2x E krát U lomeno M. Takže vidíte, že to je rychlost, kterou získá nabitá částice, v našem případě jsme jako tu částici považovali elektron, tak je to rychlost, kterou získá ta částice, když projde potenciálním rozdílem U. Jiný případ řešení účinku homogenní elektrického pole může být podmínka rovnováhy na nabitou částici, podmínka rovnováhy nabité částice v homogenním poli, nabité částice. Tak, podívejme se, co bychom mohli uvažovat jako problém, to znamená, chtěli bychom, aby nabitá částice, která má hmotnost M a náboj Q, byla ve stavu rovnováhy v homogenním elektrickém poli. Budeme předpokládat, že ten náboj té částice je třeba kladný, takže tady bude Q. A my víme, že má-li být částice v rovnováze, tak výsledná síla se musí rovnat nule. Jestliže ta částice má hmotnost M, tak určitě svisle dolů působí síla tíhová. Síla elektrická, tedy, která zde bude se vyskytovat, musí tedy kompenzovat účinek této tíhové síly, takže síla elektrického pole musí vypadat tímto způsobem. Takže víme, že Fg je tíhová síla, a to F jsme řekli, že je síla elektrického pole. No a podmínka rovnováhy je určitě taková, že ta síla elektrického pole plus ta síla tíhová se musí rovnat nule, neboli velikosti těchto sil se sobě musí rovnat. Vraťme se k tomu obrázku a ten obrázek doplníme tak, že tyto dvě desky nám vytváří homogenní pole, a aby platilo to, že na kladnou částici působí síla F v tomto směru, tak je jasné, že tato deska musí být záporně nabitá.
spodní deska tedy kladně nabitá. A chceme-li nakreslit vektor intenzity homogenního elektrického pole, tak to nakreslíme tak, jak jsme si nadefinovali tento vektor, takže tohle to je příslušná čára vektoru E, nebo také síločára, a k němu je teční vektor E, takže vidíme, že síla nám v tomto případě působí ve směru té intenzity, takže musí platit tedy, že velikost této síly se rovná velikosti tíhové síly, takže Q krát E se rovná M krát G. No a protože víme, že E a U spolu souvisí jednoduchým vztahem v homogenním elektrickém poli, tak můžeme doplnit ještě tuto podmínku rovnováhy tak, že to E vyjádříme jako U lomeno D a to se rovná M krát G. A to D je tedy vzdálenost těch desek, které nám vytváří to příslušné homogenní pole. Takže to byla podmínka rovnováhy nabité částice. Uvážili jsme kladnou částici v homogenním poli a ta podmínka rovnováhy byla rovnováhou tíhové síly a síly homogenního elektrického pole.